Začátkem prosince benefičně vystoupilo 70 studentů a vyučujících základní umělecké školy Alfreda Radoka pro diakonii ve Valašském Meziříčí. Výtěžek 13 800 korun je určen k zakoupení nového auta pro terénní služby diakonie. K tomu, aby se pomoc zdravotních sester a pečovatelů dostala tam, kam má, můžete přispět i vy. Darujte na www.diakonievomo.cz. Hornoměšťané svému městu. Tak se jmenuje výstava obrazů pánů Jiřího Háse a Josefa Kopeckého, která bude k vidění od 13. prosince v galerii Stará radnice na Vsetínském Horním městě až do 14. ledna příštího roku. Vestibul Meziříčské radnice zdobí výstava vánočních prací s andělskou tematikou. Vytvořili je děti z místních mateřských škol v rámci soutěže o nejkrásnější vánoční výzdobu. Od 10. prosince budou k vidění i ozdoby žáků základních škol, které zkrášly vánoční stromečky na náměstí.